Ahoj, to jsou Chozemci, máme tady sobotu a další plešák společně s Nikým. Už jsme tady sehnali tuhletu kouli inteligentní, kterou si pak nějak opravíme. A sehnali jsme tady stánek, kde měli spoustu rozbitých věcí za 30 korun, že si je opravíte. Takže máme zábavu na opravování a jdeme si projít zbytek plešáku. Tady je stánek, kde jsou vždycky takhle slavněný dobroty. Mají tady tyhle hořký čokolády, to jsou fajn. A oříšky, ty jsou nejlepší. Jaký nechceš čokoláčku nebo ořechy? Ty budeš štít, až budou za 59. Čokolády. Potkala jsem tady jednu faninku, tak jsem se s ní vyfotila, bohužel vypadám takhle jak bezdomovec, no ale to nevadí. A tady jsou ty Nikyho utrhlý hlavy, brejle. A zatím mám teda jenom jednu panenku a jedny šatičky. Tak jo, tak ten ubožák z tamtoho stánku na mě teď křičel, že jsem chlap a když se na něj Niky otočil, tak mu vyhrožoval, že mu dá do držky. Takže takhle úžasný lidi tady máme. Ach jo. Byt no, není někdy jednoduchý, no. Ale jsem už na to tak nějak zvykla. Ale cestu naspátek půjdeme jako kolo. Ne, půjdeme okolo něj. Jo. Tak jo, no. Tak když nás napadne, tak doufám, že to moje máma dá nějak na internet, ať víte, kdo to byl a pomstíte mě. Mám tak trošku úzkost a posledních pár záběrů jsem nedokázala ani zapnout natáčení, ale už jsem ho zapla. A prostě to nějaký ubožák, který tady přeprodává z AliExpressu brejle a takhle mi tady vyhlašuje. To mě vyhlašuje, že mě zbíjí. Jo no. A když se mě Niky zastane, tak ještě... Ach jo. Chudák Barbie. Tady dáš kamínek a jdeš. Celou skříň jsem přinesl. Celý obývák. A zahradu. Chudák ano. Chudák Barbie. Dobré, dobrý, nene. Tak dnešní blesák není jakoby moc veselý. Začalo to hezky, ale teď nám je obom na hovno. Je tak hezky. Hele, tohle je z toho uchylného dětského animáku. Jo, je kluska, víš co? Hele, upřímně, koupili by si na blešáku pytel plný starých bonbonů. A nevím, jak to můžu myslet vážně. Aha, to nejsem na spalití, když pětky. No, asi musí najít, když to za 5 korun. Wow. To je krásná truhla. Hele, Niky, ta truhla. Ta se mi už nelíbí. Niky, já nevím, jak mám chodit normálně na blesák, když tady mám úseky plný nepřátel. Já nevím, mě tady je z toho špatně dneska. A ještě tady strašně moc lidí a já mám fobii z, jakoby z hodně lidí. Tramvaj. Máš to takovýho? No nevím, jaká hra. Na to padej. Jo. Kolo brnda. Jo. A tam nejde nastavit, ne, ale. Jde, tady by měla jít nastavit. Hele, ta postav. Ty jo, Bčko. Mám tady takovýhle malinký telefonky. Moc ne. Jsou asi Bčko. Byl takový mobil, když někdo měl, tak byl frajer.
Nejsou v nich hlavy? Ne. Tak asi nejsou použitý správně. Jinak, my už máme blešák projetej a teď jdeme k autu. Omlem jsme jednou řadou šli dvakrát, protože jsme úplně vynervovaní. Takže už jdeme radši do bezpečí auta. Koupíme a půjdeme vykonat pomstu. Niky, počkej, pomsta čeká. Tak fajn, další nehoda. Teď nás málem srazilo tohle bílý auto, protože prostě tady jede, pak na nás zatroubí. Já už mám dneska fakt dost. On jako, že nikdy nebyl s ním žádný problém s tím chlapem. Asi mě objevil na internetu, nebo... Tak my už jsme v autě a máme... Niky má hlavně trauma z toho. Já už jsem zažila za svůj život hodně pokřikování a tak, tak už jsem taková trošku otužila. Ale prostě, co to je za člověka, že prostě vidí někoho projít a začne na něj žvát transfobní keci. Jako kde to žijem, v roce 19 je hovno. No nic no. Takže já mám z blešáku toho Kena, tu kouli. Jste viděli a nic jiného, dalšího, jsme tam špak ani nesehnali, ještě mám tyhle šatičky. A tady je ten Ken, který má ulomenou nohu, tak mu ji budu pak spravovat. A doufám, že se to povede. Tak se mějte hezky, suchozemci. A někdy příště si můžeme dát nějaký video, kde budeme vyprávět o tom, jak často a kde jsme se potkali s transfobií na veřejnosti. Protože v komentářích to už nemá cenu ani řešit, na to jsem zvyklá. Ale osobně to vždycky je takový silnější. Co myslíš? Tak se mějte hezky a uvidíme se příště, vaše Jerry. Abychom to zakončili něčím veselějším, teď zkouším Kenovi dát tu nohu, protože prostě vypadla z toho kloubu, tak tu nohu zkouším co nejvíc změkčit a to dělám tak, že ji dám do vroucí vody. A měla by změknout a pak by to na ten kloub mělo jít líp nasadit. Takže uvidíme. Hokus pokus. Tak výborně, díky tomu noha změkla, je gumovější a skvěle tam padla bez problému. Už může i sedět. A teď dodám ještě trošku zamrazit, aby ta guma zase stuhla. Tak a Ken je spravený, takže jsme tenhle blešák ukončili něco čím veselým. Tak se mějte hezky a uvidíme se zase příště.